Milí kozorozi, já vás zdravím a jdu se i na vás podívat, tentokrát vám uzavírám měsíční horoskopy, ale jdeme se podívat na to, co vás v květnu čeká a nemine. Tak, vzala jsem si na pomoc nové kartičky od mé kamarádky z Německa a jdeme se podívat na to, co vám přinesou, ty ilustrace se vám budou líbit, jinak taky se zmíním, pokud by vás zajímal nějaký kurz tarotu, kivadla, já nevím co všechno, tak v členské sekci jsou všechna videa ke kurzům k dispozici. Členství můžete samozřejmě kdykoliv zrušit, ale pokud byste se chtěli dostat vlastně k tomu, co není veřejně, a k tomu, co měli třeba účastníci mých seminářů, tak jsem vyřešila prostě takovou tu záludnost, abych pořádala nějaké webináře nebo prodávala 5 videí, protože ne, prostě je to všechno v rámci členské sekce a kdykoliv budete mít čas, chuť, přes den, v lednu, v červenci, tak prostě to video máte dostupné, prostě je tam a neustále tam každý měsíc bude přibývat všechno postupně i k astrologii a tak dále, takové ty základy a i k číslům. A těším se i na zprávy, protože od členů už dostávám zprávy a máme tam teď dohodnutou nějakou spolupráci skrze vlastně jejich rozbory, kde nebudu jmenovat, ale mám jejich data narození, aby vyloženě členové sekce měli možnost i prostě mými slovy, pokud nemají ode mě výklad, nahlédnout pod pokličku čísel a podívat se i třeba, co je čekalo, nebo jak probíhaly třeba v nějaký poslední důležitý minulý život, nebo jak se jim dařilo, nebo proč mají třeba problém s někým v minulém životě, to všechno lze z tarotu vyčíst, ale i z kivadla. Takže jsme zatím navázali zpočátku na takovéhle dohody a já to tam budu v průběhu příštích dnů a týdnů vkládat, takže mám radost z této spolupráce a děkuji i vlastně už všem kozorohům v sekci za podporu a zpětnou vazbu. Tak, jdeme na to. Já mám tady, vy to nevidíte, mám tady 4 svíčky rituálně, tím, že je konec dubna, 4 rovnováha, tak tu mám 4 patrony rozsvícené a jdeme na to. Tak, máme tady 7 pohárů. 7 pohárů, zase 7 je symbol transformace, přemýšlení, učení takového toho vyššího já a poháry jsou emoce. Tudíž vy budete v květnu řešit, co je pro vás přijatelné ohledně vztahu, ohledně přátelství, komu dát šanci a komu už ne. Prostě 7 pohárů ukazuje takovýto dlouhodobý přešlapování na místě, ale hlavně vzhledem k tomu, že vy jste se i nějakým způsobem hodně v něčem trápili, dlouho vám trvalo, než jste se v něčem rozhoupali, tak v tuto chvíli dostáváte příležitost si z něčeho vybrat. Takže 7 pohárů vy máte jako opravdu výkladní skříň, ze které si vyberete to, co si domů odnesete, co vám bude dělat radost. Takže celý květen máte možnost si vybírat, ochutnávat, s čím budete, co budete mít, s kým budete, komu dáte šanci nebo komu už nikdy. Tak, kozorozi. Tak, tahle karta. A máme tady kartu s číslem 6. Láska, zamilovaní, úspěch. Takže pro všechny osamělé kozorohy, kozoroštěnky je tady láska, je tady naplnění osudu, je tady usmíření po krizi, protože vidíme i tam toho hada, byť ta symbolika je daná jakože pokušení Adam a Eva, což mě tak jakože napadlo, že vlastně... Pokud je to pravda, tak my jsme vlastně všichni příbuzní, protože pokud Adam a Eva vlastně to rozpoutali, to rozmnožování, tak jsme všichni příbuzní, ale jsou tam i trošku ty nevlastní sourozenci, protože když umí, jak se říká, Bůh nebo Duch Svatý splodit miminko s lidskou ženou a to samý čert, protože prostě... jak nahoře, tak dole, tak máme i spoustu nevlastních sourozenců, kteří jsou buď úžasně dobří, a nebo si zaslouží, jsem chtěla říct, nakopat, ale spíš zakopat. Takže vlastně všichni jsme jedna velká rodina. Takže to mě tak napadlo. Tak, takže každopádně kozorozy. Láska, úspěch, vítězství, domov, usmíření, potěšení. Karta s číslem 6, ano, je to karta z Velké arkány, pozor i na zbytečný hazard, jo, pokud se vám něčeho dostává, neutrácejte, neriskujte nad rámec, važte si toho, co máte, prostě
v měsíci květnu většina kozorohů získá, co potřebuje, ocenění, zkoušky, vítězství, zdraví, lásku. Prostě vyberete si to správný, budete šťastní, protože si to zasloužíte. Máte teď šanci prostě si ochutnat a nechat si, co vám bude vyhovovat. Tak, a máme tady dvojku holí, to je další věc. Vy opravdu v květnu, tím, že květen je ta pětka, je to dobrodružství, tak vemte si, co chcete a pak i si dejte na čas, jak s tím budete nakládat, protože s milovaným člověkem, s novou prací nebo s tím diplomem, s tím úspěchem nebo s tím, do čeho se pustíte studovat, se pak můžete nadále rozhodnout, jakým směrem půjdete, protože dvojka holí je možnost si vybrat, jsou to přece dvě životní energie. Možná se rozhodnete třeba některé studium ukončit, dát šanci jinému, vyberete si, kde budete žít, kde budete pracovat, protože přece jenom prostě hole jsou naše životní energie. Takže tady bych u vás to neviděla ani jako lhostejnost, ale spíš to váhání a schopnost nebo možnost si vybrat. Jo? Takže vyloženě. Vy budete ochutnávat, budete mít i někoho, s kým to budete ochutnávat a pak budete i přemýšlet, do čeho budete tu energii vkládat. Jestli tak, nebo tak, odstěhovat se sem, nebo sem, pracovat pro ty, nebo pro ty, jakou zakázku si přijmete. Král kalichů, král pohárů je láska. Takže opět tedy jedeme v tom potěšením emočním. Pro kozorohy to tady bude opravdu měsíc úlevy po těch všech těžkých zážitcích a nechci říct neúspěchu, ale spíš takového toho, jako proč se mi to děje. Prostě teď jsem s kamarádkou vlastně včera řešila něco ohledně práce, to je jedno, tak prostě jsem říkala, no, ale seš kozoroška a prostě máš šanci prostě získat, co chceš, takže jaký pak trápení v práci, jaký pak tuhle to prostě vzít si, u čeho ti je dobře. Takže kozorozy, přestaňte se trápit, přestaňte ze sebe dělat masochisty a užívejte si květen, skrze to dobrodružství, tu pětku, tu volnost vám opravdu přinese šanci ochutnat, získat, milovat a vybrat si, jakým směrem se ten vztah a ta práce bude vyvíjet, čemu se dál budete věnovat, kde něco zmírníte, nebo naopak, kde si rozšíříte obzory. Takže král pohárů může být i milující partner, tatínek, bratr, kamarád, je tam podpora teda té mužské energie, takže to je pro vás poselství kozorozy a kozoroštěnky na květen. Tak jdeme další, nebo čtvrtou kartu. A máme tady šestku holí, takže tady se ukázala šestka jakože z velké arkány, milenci zamilovaní a máme tady šestku holí, což je úspěch, vítězství, příliv životní energie, takže pro vás květen bude víceméně láže pláže, ještě ukážu toho jezdce, jak se raduje, všichni mu mávají, to nejsou hole, že by mu nadávali, a naopak vzdáváme ti čest, kozorohu, kozoroštěnko, kozoroštěnče, zvítězil si, zvítězila si a je tam ta svatba, přijetí, úspěch, bydlení, prostě cokoliv. Takže kozorozy, vy to budete mít tak jako to vodnáři, měli na té hodně jako praktické materiální stránce, ale to je dobře. Oni potřebují na ten květen opravdu ten rozestup a tu organizační stránku rozvíjet a srovnat ten hmotný materiální svět. Ale u vás i vlastně skrze tu karmu těch důležitých úkolů v minulých životech je teď čas se povznést a možná opravdu žít teď jako bohem, a nebo ne ani tak bohem, ale jako amorek, jako nějaký bůh lásky. Takže vyloženě láska, ochutnávání, potěšení, komunikace, vyložení, všimněte si, jako byl na vlnách lásky a porozumění a rodiny, se vám bude dařit a ta šestka holí je ten úspěch, takže pro vás ty karty jsou naprosto úžasný. Kozorozy se povznesou a odpadne z nich těžkost vlastně toho života a těch starostí, které jste si možná zbytečně sami tak jako utvrzovali a přidávali. Tak a teď je tady ta runa Vunjo, protože u někoho vyšla runa Turisas, runa Vunjo je i runou radostí, radost, energie, takže tuto runu mějte, milí kozorozy, u sebe, protože tato runa má navíc dar, že tiší bolesti, a to bolesti emoční, ale i ty fyzické, takže pokud třeba vás něco bolí, tak použijte runu na ten konkrétní orgán nebo část těla,
kam, která ta runa tomu patří, a runu Vunjo k tomu můžete přikreslit, přidat, jakože pomoc a odstranění bolesti. Přesto všechno je runa Vunjo radost a k ní patří, že jsou další sekce Kenas a Dagas a Manas a tak dále, ale runa Vunjo je vaše měsíční poselství, takže opravdu jsme zase u té energie vlny lásky, potěšení, rozmnožování, koketování, pohody, rozhovorů a i takový ten pocit, jako ty diskuze, když vidím prostě ty karty tady toho krále poháru a tu dvojku holí, tak i takový ty diskuze, aha, takže myslí, že by bylo lepší tohle, že se vám bude i dobře komunikovat, že vy jako kozorozi máte občas problém se někomu svěřit a pojmenovat problém, pojmenovat prostě to, co vás trápí, nebo jakou těžkost si nesete, a tady opravdu vidět, že s vámi bude radost komunikovat a najdete i s rodinou, s kolegy, se svými třeba podřízenými, nebo i naopak obráceně se svým šéfem, najdete řešení té situace, která byla neúnosná. Takže opravdu budete emočně na obláčku možná taky, a bude se vám dařit. Mějte se krásně, kozorozi. Pa, pa.